Čau lidi, čau lidi, já vás vítám, mám tady dneska zase songy a chtěl bych vlastně říct, že je asi 6 hodin ráno, jo. Já jsem vůbec nemohl spát, prostě jsem se furt točil, úplně nevyspalej, jako je to strašný, fakt jsem unavený, dalo by se říct, zároveň nemůžu spát, zároveň je mi hrozný horko, protože je teplo, je to strašný. To počasí a všechno prostě dohromady takhle, je to hrůza, ale mám teďka 2 dny volna, dokonce jsem si vzal jeden den dovolenou a těším se, až budu mít volno a budu vlastně na streamu pařit zase. A je dost velká šance, že potom, co vlastně dohraju to, co teď hraju na streamu, tak si vyzkouším Subnautiku. Subnautika je hra, na kterou jakoby spousta lidí říká, že je těžká a spousta lidí hrozně vychvaluje, že je dobrá. Je to prostě podmořská jakoby hra, kde jsem prostě pod vodou a snažím se vybudovat svoji vlastní základnu a snažím se vlastně přežít a pořád musím doplňovat kyslík. Absolutně jsem to nikdy nehrál a těším se na to. Koupil jsem to ve slevě na Steamu. Lidi, tohle je první písnička a já jsem si dal tu prostřední obtížnost, ona je tady ještě menší, ale uvidíme, jak mi půjde tohle, když tak zkusím to menší, kdyby to bylo fakt těžký. Jdem to zkusit. A ještě jednou se omlouvám za tu webku. Ta webka je pořád v takovým bojovým nasazení, já ještě pořád nejsem rozhodnutý, jak ty webky vlastně chci používat. Takže ještě to pořád není jakoby finální prostě. Tak jdem to zkusit. A čumte na ty meče. Počkej, já musím znovu. Já jsem vám chtěl ukázat meče a hnedka ze začátku to failnu, pojď. Akra, to je těžký song, ty vole. To je dobrá písnička tohle. Ale já to failuju jak hovado. Jak hovado to failuju. Do prdele, vole. To mě sere. To je hrozný skóre, vole. Za to se stydím. Za to se stydím. Ta mapa je dobrá. Ta mapa je dobrá, kamarád. Do prdele!
To je boží jak prase. To je boží jak prase tohle. Pokud se jak hovado, ale stejně to miluju. To je stejně jak sex, ty vole. Potíš se, ale stejně to chceš. ...82%, ty vole. Pojď. 11. pozice. Ty vole. Jako 11. pozici bych považoval, jako že jsem hodně dobrý. Se musím poplácat po rameni. Fakt dobrý.